tady parkujeme jen tak na bank, takže žádné velké kochání. Tady je placené parkoviště, takže bychom tady stejně nespali. Takže opouštíme Paso Pordoi, za nás jako moc hezký sedlo. Je tady akorát docela rušno, ale jsme tady v ten čas odpoledne kolem 2 hodiny, takže je tu spoustu jako turistů, ale moc hezky. Mít jednou tak ještě zpět tu cyklistickou formu, co před 10 lety, a užít si to tady. Každé paso v Dolomitech má svoje kouzlo. No, jedno z nejhezčích, teda, co jsme viděli zatím. Tohle je vážně pecka. My jsme si museli přibrzdit a chvilku se pokochat. Protože to je neuvěřitelné, co ty Dolomity nabízí za krásy. Takže
Passo Falzarego, 2117 metrů nad mořem. Další vrchol tady v Dolomitech pokořený. Krásně se nám to zase otevřelo. Docela tady pofukuje teda, ale jinak. Jak jsem už říkala, každé to paso má něco do sebe. Zrovna tady i výjíždí lanovka směrem nahoru. Tak co říkáte na tohle sedlo? Zaujalo vás? Takže my jsme se z Passa Falzarego, či tak nějak, furt to nemím přečíst, přesunuli jenom kousíček 3 kilometry pod lanovku na Cinque Terre, jenže Honzík prostě z ničeho nic řekl, že na lanovku nechce. Takže se tady jdeme projít jen tak odpoledne na pohodu na nějaký jezírko. Tak snad se vám to bude líbit. To ní. Ahoj! Kde je Tonička? Tak tady ten vrchol Cinque Terre jsme měli v plánu. Ale tady za náma někdo selhal dneska. Že Honzi? Trénujou. Tak jezero tady je spíš takový brčál plný komárů. Že? No. Jinak ti z vás, co se chystají na Cinque Terre, tak lanovka jezdí od 9 do 5. To jsme byli trošku překvapeni, protože s tím jsme se tady ještě nesetkali. Většinou jezdí do 6 nebo aspoň do 5:30. A cesta nahoru i dolů stojí 24 euro. Takže takhle informace o Cinque Terre. My se tady třeba podíváme ještě někdy příště a vyjdeme si to po svých. Takže největší úspěch jsou stavební stroje. Aspoň, že k tomu máme tady ty krásné výhledy. Honzík by ani nepotřeboval do Dolomit, stačilo by mu jít na exkurzi do nějakých stavebnin. A co tady ta naše malá prdka? Ahoj! Takže my už po nákupu v Cortině stoupáme do sedla Passo Chai, kde chceme dneska přespat. Tak uvidíme, jaké budeme mít štěstí.
Takže jo, jsme na Paso Joao. Parkujeme taťko kde? No, zase úplně nahoře, to není možný, no. To asi nešlo. Jsme rádi, že máme měchy, protože měchy máme na mác, ještě jsme tam to je to docela šutry. Divoký, ale podívejte se. Celkem v rovině, no, to je dobrý. Honzík už bude. Pojďte se podívat, jaký máme výhledy. To je nádhera. Co na to říkáte? To je bomba. Takže tady už samotné sedlo. 2236 metrů nad mořem. Výhledy na Marmoládu. Stylová chata v sedle, plná hříbků a hlavně hezky zdobená. Paso Joao. S těmito výhledy. Takže už se to tu zase sjíždí po té 6. hodině. Zase jsme to vychytali, tady parkujeme. Dobré ráno. Dobré ráno. My už to máme jeden z posledních dnů v Dolomitech. Tentokrát z předchozí záběru víte, že parkujeme v Paso Joao. A dneska se zkusíme podívat tady na krátkou túru zase směrem na Cinque Terre. Uvidíme, jestli tam dojdeme. My nikdy nemáme cíl, prostě jdeme, dokud děti můžou. A podle toho, jak se nám daří. Chodí dobrá nálada, že? Chodí dobrá nálada. Tak se pojďte podívat, co nás dneska čeká. Teď se nám udělal opět krásný výhled. Sluníčko hřeje. Tak jsme si to představovali celý týden. Ale víme, že to jsou hory a že počasí se rychle mění. Takovou pěšníkou jsme se vyšplhali do sedílka Foramé a teď budeme po červené
dál tady pokračovat směrem na Cinque Terre. Tak, Nárok. Touhle pěšinkou pokračujeme dále. A před náma už jde vidět krásný pětiskalý vrchol Cinque Terre. Máme téměř na dosah. 5 věží. Vydali byste se na takovou túru s takovýma dětma? Po takové pěšince stoupáme nahoru. Ty výhledy stojí za to, no. Krása. Tak, my máme piknik. Tady v sedílku před Cinque Terre a kluci se vám pokusí udělat ještě nějaké záběry z drona, tak uvidíme, jestli něco vyjde. My už se pěšinou vracíme zpátky. Pokochali jsme se výhledy na Cinque Terre. A už si to kráčíme zpět k autu. Tady, toho velkýho. Pojď, tady za mnou. Kravičky nám dělají společnost. Na zatáčky těsně před vrcholem. Sedlo už obklopené autama. Tak ještě než opustíme tohle nádherné paso, tak si pojďte vychutnat pár záběrů z dronu. Snad se vám budou líbit. Tak pěknou podívanou. Stráveném na Paso Jai toto místo opouštíme. Loučíme se tady s těmi nádhernými. 10 km. Loučíme se tady s těmi nádhernými výhledy.
a sjíždíme směrem do Cortiny a pak na Misurinu a do Toblachu. Pak uvidíme, jaký uděláme plán, protože už naše dovolená se chýlí ke konci a my už se pomalu začneme vracet zpátky domů do Česka. Tak si pojďte ještě vychutnat poslední záběry tady. My už jsme se přesunuli do městečka Toblacher a ještě jsme tady udělali zastávku, zajdeme si na zmrzku, uděláme si takovou pohodu. Rázem se úplně rapidně oteplilo a je tak 30 stupňů, takže jsme vytáhli trička, kraťasy, schovali jsme mikiny a užíváme si to. Na takovém náměstíčku tedy. Vypadá to tu opravdu pěkně. Moc hezky upravený malý městečko. Si užíváme zmrzku, že? Máme stoničku jahůdkovou. Máme takové docela stylové kavárně. Honzi, co děláš? Co rozhazuješ? Aha. Takže po celém dni na hřišti v Toblacheru asi dnes definitivně opouštíme Dolomity. A rozhodli jsme se, že se přesuneme k rakouskému jezeru Monze, protože zítra má být poměrně teplo, takže ještě strávíme nějaký čas u vody a víme, že tam parádní dětské hřiště. A pak z Monze už zřejmě v neděli povede naše cesta domů. Takže se vám ozveme ještě od Monze, kde vám uděláme pár záběrů a pak už naše série skončí. Já už se...
Dobré ráno. Já se těším na jízdu. My tu máme už náš poslední den v Rakousku. Spali jsme kousek od jezera Monze. A teďka jsme si vytáhli naše stroje. A půjdeme se projet na chvilku kolem jezera. A zkusíme, jestli objevíme nějaké hřiště. Mami, uděláme přehradu, jo? Přehradu. Stačí. Dobře, tak my frčíme. My svíčíme na kolech u jezera Monze. Mami, já se, aby tam byl nějaký píseček. Jinak před náma je vlastně vrchol Schaffberg. Tam mami, jsme byli ještě jenom s Honzíčkem. Mami, jsme čekali Toničku. A teď už se kocháme kolem jezera. Jsme na druhé straně jezera Monze a vychutnáváme si záběry, kocháme se a hledáme něco pro děti. Tak pohled z druhé strany. Právě jsme projeli asi tak 2-kilometrovým tunelem, což v Česku to asi nezažili. Tak, my jsme objeli celé jezero, že Honzi? Ano. Bylo to asi, řekla bych tak, mami, tady, 26, 27 kilometrů. A teďka už vyhlížíme tady nějakou vodu a dětské hřiště. Tady máme taťku. Tak my už jsme dorazili k jezeru Monze a trávíme tady s dětma čas na hřišti. Kdybyste někdy jeli, ne, Tonička už jde na houpačku. Kdybyste někdy jeli přes Monze a chtěli si tady udělat zastávku, určitě tady zastavte, protože je to tady skvělý. Že, taťko, jo, co říkáš na Monze? Paráda, krásná projížďka tady, že na kole. Objeli jsme celý jezero vlastně. Pohodový to bylo, že docela. Jo. Určitě můžeme doporučit i pro méně aktivní lidi. Je to zvládnutelný a všude možnost zastavení okolo celého jezera. Na druhé straně je teda víc možností toho koupání. Jo, tady je jenom placená pláž. Tam bylo spoustu takových zápoutí, kde se dalo normálně koupat v pohodě. Dobrý byl ten tunel, že? Tunelík skvělej, no. Takže tady jsme strávili celé dopoledne a po obědě už asi pomalu zvedneme kotvy a kousíček se zase posuneme. A Tonďa na její oblíbenou houpačku. Jinak tady jsme s dětma už po třetí. Jednou měl Honzík rok, po druhé už měl 2,5 roku a Tonička už byla na světě. A teď jsme tady po třetí, takže známe to tu. Parádní houpačka, že, Tony? Děláš houpy-houpy? Houpy-houpy? Kuk, kdo pojede na skluzajdě? 3, 2, 1. Hop. Rychlá, co? Přátelé, my už jsme se z Monze přesunuli půl hoďky, protože jsme potřebovali, aby se děti vyspali směrem k jezeru Traunze, jako kdyby dál na Linz. A zastavili jsme tady na koupačku, protože je strašný horko, asi kolem 30 stupňů. Je tady jednak lepší parkování než v Monze a není tu tolik jako lidí na pláži, jo, ale není to tak vytížený jak Monze. Tak se pojďte podívat, jak to tady vypadá. Jinak parkování stojí na přespání na 24 hodin pouze 8 euro, což je super a platí se tady po centech, takže za hubičku.
Co ty to máš? Jaká je voda? Jaká je voda dobrá? Vynikající voda. Tak, my si už máme koupačku. Honzík pluje na lodičce. Jinak co říkáte? Na koupačku, na výhled tady. A už nám zase spustili muziku, takže máme poklidu. Je tady taková kamínková pláž. Ale jinak bych řekla, že fajn. Honzík má svoji lodičku a pluje. Kam? Ty se převracíš! Lodička se nám převrátila! Už jste v přístavu, pane? My už máme tady večer. Celý den jsme strávili na pláži nebo u jezera. My jsme se koupali, bylo nám fajn. Takže dáme tady poslední večeři a potom už budeme ukrajovat zase kus cesty směrem k domovu. Takže. Ano, Honzík, ještě by vám chtěl něco říct. Co bys chtěl říct? Stavět. A co stavíš? Kolejkovo. A co je kolejkovo? Pláčky. Pláčky. Tak Honzík tady u auta staví kolejkovo. Tak přijďte. Ať nemusíte do Kolejkova, přijeďte do Rakouska k Traunze. Čau. Takže včera jsme se přesunuli už za Vídeň a dneska už míříme směrem domů. Právě projíždíme nebo výjíždíme do Česka, jsme v Mikulově a tady naše dovolená končí. Doufám, že vás naše videa bavily, že vás inspirovaly a že také třeba s dětmi vyrazíte někam karavanem. Mějte se hezky a my přejeme pěkný zbytek dne, prázdnin a užívejte si hezkého počasí. Ahoj!